Strana 9, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte. Budeme počítat příklady, ale pozor, tyto příklady jsou s jednotkami, takže když jsou tam jednotky, musíme je nejenom číst, ale i ve výsledku zapsat. 800 gramů plus 74 gramy rovná se. Chvíli počkám. 874. 4, ale čeho? Gramů. 764 tun minus 64 tun je rovná se 700 čeho? Tun. 394 gramů minus 94 gramy. Rovná se 300 gramů. 300 kg plus 52 kg rovná se 352 kilogramy. Tak byly, bylo tady sčítání i odčítání. Já si myslím, že jsme si to připomněli. Ty další zvládnete, jenom si ještě připomeneme ty jednotky. Takže tuny, to jsme si říkali, gramy, tuny, kilogramy, ale pozor, dak. V Čechách se většinou používá dekagramů, proto zkratka DKG, ale ve světě je běžná a více používaná tato zkratka. Takže jsou to dekagramy. 496 dekagramů minus 96 dekagramů. Tak a tady jsou ještě kilogramy. Pro jistotu zkontrolujeme ten první sloupeček, ten máme dobře, takže vy se puste do těch dalších příkladů a já si myslím, že je zvládnete úplně v pohodě.